Ahoj, lidé dobří. Tady mám rozválené listové těsto. Rozdělila jsem si ho takhle na půl a takhle na půl, čili na čtvrtiny. A teď si jdu pro párečky. Položila jsem si páreček na těstičko. Takhle přehnu. A rozpůlím. A tím pádem jsem si udělala tašku s párkem. Já jsem to zkoušela dřív zarolovat, ale ono se to rozbalovalo. Tak teď to zkouším takhle jenom přehnout. Jako tašku. Tak uvidíme, jak se to osvědčí. Tady ten kousek si takhle, to je přesně půl párku. To je přesně půl párku. Tak. Třetí taška je na plechu. Prvních šest tašek je na plechu. Kdo chce, ještě si je pomašluje. Já to dělat nebudu, mně se to s tím nelíbí. Troubu mám předehřátou na 200 stupňů, jdeme do trouby. Naše párečky jsou hotové. Neboli párečkové tašky. V troubě byly 15 minut. A tady máme naše dvě tašky na talířku. Dobrou chuť!